Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, kterým je docela nečekaně tech. A jedná se o Harry Potter tech, který já jsem viděla už kdysi dávno u Hanky B. A už tehdy jsem si říkala, že ho rozhodně musím natočit, protože jsem velká faninka Harryho Pottera. A myslím si, že tohle téma je i docela aktuální teďka, protože tenhle rok má v listopadu být v kinech film Fantastická zvířata a neb Kde je najít, nebo nějak tak je ten název. Což sice úplně nesouvisí s Harrym Potterem, ale pořád se pohybujeme tady v tom kouzelnickém světě a navíc tam má hrát ten herec, co hrál v Dánské dívce a Teorii všeho. Já si pořád nemůžu zapamatovat jeho jméno, ale určitě všichni víte, o koho jde. Na to se fakt těším. A potom by tenhle rok měla být i nějaká divadelní hra v Londýně, která by měla být o Albusi Brumbálovi Potterovi, takže o synovi Harryho Pottera. A podle téhle divadelní hry by měla být napsaná i další knížka, na které se právě bude podílet i J.K. Rowlingová, takže na to se taky moc těším. Ale dost tady o těchhle věcech a pustíme se do toho tagu. Tag má 12 otázek a první dvě otázky se ptají na oblíbenou knihu a oblíbený film. Shodou okolností mám stejnou oblíbenou knihu a film a je to teda Vězeň z Azkabanu, ten třetí díl. Ten se mi fakt líbil asi ze všech nejvíc, jak tím filmovým, tak knižním zpracováním. Třetí a čtvrtá otázka jsou naopak protiklady, takže nejméně oblíbená kniha a nejméně oblíbený film. Moje nejméně oblíbená kniha je určitě Fénixův řád, pětka. Protože já jsem si tu knížku měla přečtenou asi během týdne, protože já jsem fakt byla schopná to přečíst hodně rychle. Ale přišlo mi, že už vlastně v té čtvrtce se to začalo ten děj překlenovat k takové té jako temnější straně, bych řekla. Takže možná i proto se mi ta pětka moc nelíbila. Ale pak jsem si na to nejspíš zvykla, protože šestka i sedmička se mi pak líbily. Ale ta pětka mi přišla fakt taková nejslabší. A co se týče nejméně oblíbeného filmu, tak to je asi Ohnivý pohár. Tam se mi knížka líbila, ale právě se mi nelíbilo to filmové zpracování. Přišlo mi, že tam toho bylo docela dost vynechaného, takže proto Ohnivý pohár. Pátá otázka se ptá na části filmu nebo knížky, které mě rozplakaly. Tak těch je samozřejmě hodně, protože já jsem velká citlivka a rozbrečím mě kde co. V Harrym Potterovi to byly určitě smrti oblíbených postav, takže samozřejmě když umřel Dobby a Brumbál, tak to jsem jako řvala fakt hodně a určitě bylo víc pasáží, které mě rozplakaly. Šestá otázka je nejoblíbenější postava. Nad tímhle jsem musela trošičku přemýšlet, protože samozřejmě mám ráda celou tu hlavní trojici Ron, Hermiona, Harry, ale nechtěla jsem jmenovat nikoho z nich. No a pak jsem si říkala, že vlastně jsem dost měla ráda Hagrida, protože Hagrid je takovej tlustej, vtipnej strejda, kterýho tak nějak nejde nemilovat. Takže pro mě je asi nejoblíbenější postava Hagrid. Ten kámen mi přijde, že je takovej jako na nic docela, navíc je to taková mini věcička. Bezová hůlka mi přijde, že je taková dost jako nebezpečná, takže ten neviditelný plášť je podle mě taková nejpraktičtější a nejvyužitelnější věc. Osmička, v jaké koleji bys chtěla být? Tak z tohohle si trošku užívám srandu, protože já bych chtěla být v Mrazivoru. Protože mi přijde, že to je taková kolej, která tam byla strašně opomíjená a fakt tam o ní nebyla skoro nikdy zmínka. Jenom se prostě vědělo, že nějaký Mrazivor existuje. A i ten jako název toho je takovej hodně ponurej, ale myslím si, že to třeba mohla být úplně super kolej. A jako asi bych nechtěla být v Nebelvíru nebo ve Zmiozelu. Nevím. Dejte mi schválně vědět, v jaký koleji byste chtěli být vy. Devítka je, v jaké pozici bys chtěla být ve Fanfrpálu? Mně se nelíbilo být odrážeč, protože na to bych neměla odrážet ty potlouky. Brankář, já nejsem dobrý v žádném sportu, takže to asi ne. Takže bych asi byla chytač. Chtěla bych chytat zlatonku.
Desítka je, jestli bych někdy chodila nebo něco měla s nějakou z postav. No, asi ne. Pro mě je prostě Harry Potter a všechny ty postavy ztělesnění dětství. Já jsem s Harrym Potterem vyrůstala stejně tak jako celá moje generace, ale vnímám to tím způsobem, že opravdu mě to provázelo tím dětstvím a nějak jsem si nikdy neutvořila takovej vztah s nějakou postavou, že bych si řekla jako jo, ten je pěkný, s tím bych třeba si dokázala představit chodit. To ne, takže já to vnímám takhle. Předposlední otázka je, jestli jsem spokojená s tím, jak to celý skončilo. Tak jo. Jo, přišlo mi, že to bylo fakt moc hezky ukončený, tak nějak všechno se tam vysvětlilo. Jo, líbilo se mi to určitě, jo. A poslední otázka je, co pro mě celkově Harry Potter znamená, a to už jsem teda nakousla právě před chviličkou. Pro mě to znamená dětství, já jsem s tím fakt jako vyrůstala. Nedokážu si představit, že bych jako měla dětství ochuzený o Harryho Pottera. A já rozhodně doufám, že tady tohle vydrží i pro ostatní generace. A určitě bych chtěla jednou, až budu mít svoje děti, aby s tím taky vyrůstali, aby ty knížky četly a na ty filmy se dívali, protože to se asi nestává úplně často, že by vznikla nějaká taková sága nebo série, která by byla tak moc kultovní a tak skvělá. Takže tolik asi k tomuhle tagu. Doufám, že se vám to líbilo. Já jsem teda vybírala otázky z různých možných tagů, takže jsem to dávala dohromady tak nějak podle toho, co se mi líbilo. Pokud byste tenhle tag chtěli natočit, pokud taky natáčíte na YouTube, tak určitě jděte do toho a pak mi dejte vidět do komentářů. Určitě mi napište, jestli jste taky velcí fanoušci Harryho Pottera, jestli jste viděli všechny filmy, četli knížky a jestli preferujete knížky nebo filmy. Já teda určitě knížky, protože to tak bývá asi skoro u všeho, že do toho filmu toho neobsáhnete tolik, kolik obsahuje ta knížka. Takže jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak budu moc rád, když mu dáte like. Určitě se přihlašte dole k odběrům, pokud jste u mě na kanále nový. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a do té doby se mějte moc krásně. Ahoj!